Budoucnost je ve vzdělání, které dáváme našim nejmenším. Více míst ve školách a školkách znamená více příležitostí a inspirativní prostředí pro rozvoj dětí. A pro jejich rodiče rychlejší návrat zpátky do zaměstnání po rodičovské dovolené. V základní škole v Dolních Chabrech vloni vyrostl nový třípodlažní pavilon s 10 učebnami pro 300 žáků. Díky tomu škola nyní pojme o 100 dětí více. Ve třídách je přitom méně dětí, což umožňuje individuálnější přístup. Pražany stále trápí nedostatek míst ve školkách. V tom jim pomohou dva nově postavené pavilony mateřské školy Kolovraty. Vznikly tu nové herní místnosti a 3 třídy s kompletním zázemím. Kapacita mateřské školy se tak zvýšila celkem o 84 míst. To všechno a mnoho dalšího díky podpoře z fondů Evropské unie. Praha roste s vámi.